Jmenuji se Michal Hanzel, jsem z armády Spásy ze Šumperka a pracuji tady na pozici píra a recovery coache. Je to nová pozice, která byla vytvořena paní ředitelkou zdejší, která mě dala tu možnost a zapojit se tady do týmu, který vlastně pracuje s lidmi bezdomová, který mají samozřejmě kombinovaný i nějaké závislosti, jako alkohol, drogy a takovýhle. Mojí prací zde je motivovat lidi k lepšímu životu a ukázat jim to na mým životním příběhu, jelikož jsem recovery coach a člověk s žitou zkušeností. Moje životní zkušenost je dlouhodobá, 25 let závislý na drogách a 12 let ve výkonu trestu. Právě proto moje pozice zde v armádě Spásy je taková, že pomáhám vlastně lidem na cestě k uzdravení, kde pracuji s lidmi ve stejné pozici, jako jsem dřív byl já. Takže mým pracovním nástrojem je můj životní příběh tady a snažím se jim předat moje životní zkušenosti, hlavně pocity, které já jsem si tenkrát zažil a vím, jaký to je, když jde třeba člověk z výkonu trestu po několikátý nemá kam jít, opravdu s jednou taškou, jak se cítí, jaké jsou jeho potřeby. Můžu se vlastně na toho člověka nacítit, můžu mu v tu danou chvíli podat tu pomocnou ruku. Spousta našich klientů na to velice rádo slyší, když jim řeknu, že jsem si zažil takový stejný životní příběh a jak jsem to řešil já. Já můžu předat to, co pomohlo mně. Můžu doporučit v sociálních pracích různým organizacím, kteří by někdy měli přemýšlet nebo chtěli přemýšlet nad tím, že by si vzali takového člověka, jako jsem já, jako recovery coache nebo píra. Je to prospěšný v jakýkoliv práci, nemyslím, že to je jenom v adiktologii, ale člověk, který má zkušenosti, jdeme tomu s vozíčkem a dělá píra a pomáhá ostatním vozíčkářům, jak si na ten život zvyknout, tak vlastně my lidi závislí můžeme předávat tohle jakoby dál. Vzkaz pro pracovníky v takových sociálních službách z mé pozice, jakoby recovery coache, je hodně takový, že bych chtěl, aby ty sociální služby fungovaly s náma. První bych chtěl poděkovat svoji přítelkyni, která mě vlastně velice v životě pomáhá ustát ty moje chvilky, kdy vlastně ta závislost se mi občas někdy ještě vrátila nebo vrací. Jsou to chvíle, kdy velice si vážím, že ji mám. Chtěl bych poděkovat paní ředitelce Aleně Krejčí tady jako z armády Spásy, svýmu týmu, který tady je, který mě vlastně podpořil a nechává mě pracovat. Velice si toho vážím, že mě berou jako člena týmu. Chtěl bych poděkovat podaným rukám, kteří zprostředkovali to recovery coachování, už jsme několikátý běh. Velice si toho vážím, bez nich bych tady samozřejmě nebyl a chci poděkovat do Renarkonu, jak na dolečovací centrum, tak na komunitu, že jsem je mohl poznat, že jsem tam mohl být a dolečovací centrum Olomouc.